Smetana se po té, co provedla palbu na pušku za svými nepřítele, které jsou zatím ještě skrytěny, se přesunula do nového poletného postavení, protože samozřejmě a pozice našeho dvojstřelstva, takže je důležité, aby se něco nevěděli. Potom, že se ten přítel přibližuje, samozřejmě jsme měli třeba uvědomění, že v roce koneční tímto konečné vyplašení červeného zpět na jeho území. A nicméně červení se snaží toto, tomuto přední předstihu a proto se rozhodl, že se pokusí do všechny nejvyšší dopravy a pro vás ještě do budoucí akci. K tomu, aby narušil činnost koaličních jednotek, využívá i letectva a výsadky všech žáků. A jak to tam můžete vidět, tak se je právě ten vrtulník červeného v podobě M171. Bude proveden výsadek, pětloky, která zaujme vybranou důvěřci, tak, aby jakým se jednotky pohledky jste vidět, jak udělá rychlý výsadek, dokud odlétá a nepříliš pancéřované kosmice využívají letecké podpory výborního vrtulníku M24, což je legendární vrtulník, který je zcela nezaměnitelný, jednak díky své dvoustupňové kabině, také díky přídělkům, které mu vlastně výrazně pomáhají, co se týče jeho letových vlastností, zároveň umožňují tohoto vrtulce operátor v té vyšší části. Je to vrtulník, který si získal opravdu velmi stížný pověc v bojí v Afghánistánu. Vidíte sami, že opravdu se tam není nějak zvlášť chráněn, není tam nějaké výrazné pancéřování, jedná se opravdu poměrně lehká vozidla, nebo čistě nákladní vozidla, byť v horní části kabin pater, které to umožňují, jsou střelci, takzvaný to vykazují. Každopádně to byly najednou nepřítelé. Okamžitě dochází ke zrychlování, tak aby se technika a samozřejmě i vojáci v ní co nejrychleji dostali z nebezpečné oblasti. Jeden z Landrovu Cowboy se zavazuje do kontaktu s nepřítelem, ale samozřejmě je využíván maximálně bitevní vrtulník M24. Který má opravdu velmi velkou palebnou sílu a náš logistický konvoj má k dispozici opravdu prakticky jenom ruční zbraně, zatímco bitevní vrtulník M24 je opravdu schopen ničit nepřítele celou řadou zbraní, ať už kulometem, mnohem větší ráže nebo celou řadou řízených i neřízených střel. Terénní vozidla Cowboy se dají lavitovat také kilometry větší ráže, které umožňují tomuto vozidlu cestu z jihu. Odpovídat na nepřítele poměrně velkou silou, vidíte sami, že se daří. Velmi rychle budou vždycky schopni vytvořit minové pole, které přislouží k tomu, aby nějakým způsobem narušilo, případně usměrnilo, záleží, jakým způsobem se rozhodneme to minové pole využít, usměrnilo pohyb a nepřítele. Nám bude především o tom narušení a o tom zastavení. Minové vrhače mají tu výhodu, že vlastně umožňují ve velmi krátkém čase na poměrně velkou vzdálenost vytvořit minová pole. Takže minové vrhače tuzemci umožňují vlastně vytvářet minová pole na vzdálenost 500 až 3000 metrů. Poskocích 500 metrů. Vidíte, že se skládají vlastně ze tří odpalovacích zařízení.
teďka můžete vidět tu činnost, kdy se tam vkládají ty kontejnerové střely. Každá ta kontejnerová střela v sobě nese 3 miny. Takže najednou vlastně odpálení dokáže ten minový trhač položit nebo vystřelit, respektive nám tuto vkládanost 12 min. Vidíte, že ta činnost je samozřejmě koordinovaná, každý, co má dělat, probíhá co nejrychleji, obsluha minimalizuje ten čas, který tráví na místě, protože samozřejmě v tomto okamžiku je zranitelná z toho důvodu s tímto ženistu psil alespoň Lendrou 110 kopoj, aby jim poskytl určitou poradnou ochranu, protože ti příslušníci, kteří neobsluhují minomet, tak zajišťují taktéž nějakou obranu. Výhoda minového vrhače MV3 je v tom, že kromě toho, že lze opravdu používat takto z korby, tak jak v tomto případě, tak ho lze používat i v jakémkoliv terénu. Tam je jenom takový, že na korbě nemusíte úplnou rovinu, protože tu rovinu obstará korba samotná. Zatímco, když by byl sundán, používal se prostě například jako kažený. Je potřeba zkouštěvné dopravy, co je větší rovinu. Minování na dálku je v podstatě kladení minových polí na vojska, nepřítele a úsek terénu na část kopěky a taktické a případně operační hloubce. Tak jak jsme si řekli, používá se to zvýšení aktivnosti jiných prostředků učení nebo mají samostatný cíl. Minování na dálku umožňuje zdržovat nebo blokovat vojska nepřítele na vzdálených i blízkých přístupech k obraně a stěžovat v případě úplně mařit jejich rozvinování bojových cestách. Umožňuje také stěžovat a zabraňovat přibližování záloh nepřítele, usměrňuje činnost při protistěči, stěžuje i vstup a tak dále. Vážení diváci, to jsou opotřebovaná obrněná vozidla, která se vyznačují vysokou pohodlností, dobrou výkonností terénu a zároveň dostatečnou balistickou ochranou. Uvidíte, jak za malý moment zaujmou svá malebná postavení a budou očekávat postup učitele. Žádné by se taky opravdu daří postupovat a má, jak jsem už zmínil, k dispozici těžkou pásovou techniku v podobě bojových vozidel pěchoty BVP2 a tanku T-72-1. Nosilu, protože zatímco naše panduly mají k dispozici jako hlavní zbraň 30 mm kanon, tak tanky T-72-1 mají jako hlavní zbraň 125 mm kanon s maximálním dostřelem 5000, respektive 4000 metrů, ale reálně se bavíme spíše třeba o 2 km. Bojová vozidla pěchoty BVP2 mají také 30 mm kanon, takže tam je ta výzbroj srovnatelná s moderními panduly. Naší velkou výhodou je, že máme opravdu k dispozici více jednotek, máme k dispozici modernější systémy, panduly jsou opravdu mnohem modernější, vozidla než tanky T-72 a BVP2, které jsou ze 70. respektive 80. let, nemají neodpovídající ochranu. A tak se s využitím letecké podpory vypevněného vrtulníku MiG-24, který byl mimo jiné zbořen právě k tomu, aby efektivně ničil tanky na bojišti, tak se nám daří síly nepřítele likvidovat. Minimálně zpomalit. Jsou si tam přichází, oni která svá bojová vozidla pěchoty s tím, jako přišel o jeden z tanků, který má k dispozici. Pořád platí to, že neustále probíhá komunikace, to platí na obou stranách mezi těmi jednotkami a její přístupy a mezi sebou navzájem, tak aby věděli, co se děje. Jestli třeba například některé z vozidel, která posádek není, nebo je schopná a
velitel na daném místě, byli tam všechny na možnost zvláště, co jsem reagovat a vyzvědovat například další podporu, vycházet přesněvání informací. Jak už jsem zmínil, jedna z věcí v momentě, kdy jsme se dozvěděli, že se naše jednotky věděli, že opravdu se podařilo červenému prolomit přední okraj naší obrany a přibližuje se s těžkou pásovou technikou, tak bylo přivolání naší zálohy v podobě tanku. Jedná se o modernizované tanky T-72 M4CZ. Tady bych jenom zase dopředu upozornil v momentě, kdy se objeví na ploše a to, co chvíli přijde opět znova zvětší část. Tento okamžik přijde záloha v podobě tanku T-72 M4CZ, která je stejná jako palebná síla tanku nepřítele. Oba dva tyto tanky mají stavbu, kterou přištějí takový kanon. Nicméně naše tanky jsou balcezová, jsou mnohem nejvyšší, které mají lepší výkon, mají se lepší. Lepší systémy vedení a řízení palby, nejlepší elektroniku, když to vydržím, takže jsou schopny efektivněji ničit. I v tomto případě platí, že ten maximální dosah je okolo 5 km. Nicméně tyhle ty postřely, ten reálný, zase efektivní dosah. Chceš dešník? Jo, to jdem si. Tyto tanky mohou se...